Takže já vás vítám u mého dalšího dílu z hry Minecraft a chtěl bych vám jenom říct, že pozvánky na server budu točit přes Bandicham v Let's Play a tak budu točit přes Fraps. Let's Play přes Fraps se tam dával díl na YouTube Bandicham krátkou dobu. Chceme vás pozvat na nedodělaný server, protože tady byl několikrát restart a bohužel, co se stalo, mapa se neuložila, takže to stavíme všechno od znova, což myslím zas tak moc nevadí. Když přijdete, určitě budeme rozvíjet dál server. Určitě nás i podpořte. Výhody VIP máme hodně. Já vám je třeba řeknu od VIP, například Flea. Když napíšete něco, tak budete mít taky koberec, ale plugin tu teprve bude. Volný slot tu budete mít, takže když bude plný server, tak vy se dostanete, i kdyby prostě to někoho mělo kiknout, ale to někoho nekikne. Budete něco jako admin, máte šanci na admina do měsíce. Můžete podpalovat hráče, nebo prostě v pravidlech hráči nesmí podpalovat se navzájem, ale vy budete moci. Majitel jsem já. Ještě něco bych řekl. Extra VIP bude mít GMko a Gold VIP taky GMko. Ale Gold if bude napsaný jako OPčko. Protože Gold je víc než extra tady. Když přijdete na server, jste normální hráč, prostě nemáte barevné jméno, nic. Proto tady musíte hrát aspoň týden a auto stavět. Až tu budete hrát tak týden a podle zásluhy prostě musíte mít nejvíce hodně odhraných hodin, a když to tak budete mít, tak budete member, což znamená, že můžete už používat všechno. Když nejste member, nebudete moci používat enchant budete moci používat, ale ne enchant na oheň a tak. Jenom takové ty blbé enchanty. Takže to je jedna věc. A to je asi všechno. Já vám město na ní nemusím ukazovat, protože ta mapa fakt nevím, co se s tím stalo. Myslím ale, že to nevadí, že když přijdete, takže už to dávno bude. Už jsem tu dal i plugin Autosave komplet, takže tak. Ještě tu budou další pluginy. Kdo přijde jako první, nebo už tu přišli, ale jako kdo přijde a napíše, viděl jsem od majitele video, tak tomu dám nějaké diamanty a peníze. Nevidíte? A pokud se ptáte, proč mám nový YouTube kanál, je to proto, že tam v tom starém jste mě vůbec neslyšeli, teď mě slyšíte dobře, mám nový mikrofon, takže takhle. Příště už budu točit přes Fraps, legální, takže se nebojte ničeho. Máme tu opět jenom já a Knigdiker, to je hlavní helper, protože on tu se mnou staví od začátku. A spawn teda bude, teď děláme takovou podlahu, nevím, jestli tak zůstane, to povede v město. A já bych chtěl v dalším jo, to vidíte, on dělá střechu. Jo, v dalším díle bych asi už natačil přes Fraps, a to už bychom nebylo nějakých 5-10 minut, protože budeme stavět asi kostel nebo velký supermarket, jako je IKEA, Tesco, Globus, nevím. Ještě si promyslím, musím se podívat na servery, jaké obchody tam nemají, ale asi Globus, protože na žádném serveru jsem neviděl Globus ještě.
Náš server se jmenuje minecraftgame.cz. To není web, ale hledáme také webmastera, protože mě nejde udělat web přes Endoru, nevím co s tím je. A takže dělám web přes Webnode. Pokud někdo umí udělat web normální, tak napište, dáme mu webmastera. Myslím, že lagy moc nejsou. FPSka, dobré. Server je bez lagů, akurát se občas vypne, zapne. Někdy nejede vůbec celou noc, jo. Chci upozornit. Tak určitě přijďte, IP vám dám do popisku, je to bez hamačí, když máte hamače a nejde vám, tak hamači vymažte. Protože jinak byste se sem asi nedostali. Já mám hamači, ale už vymazené, kamoši mají také hamači a dej jim, protože tomu hostingu to vadí. No, tak. Takže já se s váma loučím. Budu rád, když přijdete na můj Minecraft server. Až přijdete, určitě už bude město rozvíjené, takže určitě přijďte a já se s váma loučím. Čau, čau.